Na cestě do zámku Xiong se ještě stavíme v Miniurolandu. Ten se nachází jen pár minut od českých hranic v polském Kłodzku. Jde o jedinečný park miniatur s více než 40 detailně zpracovanými modely slavných staveb z Polska, Evropy i světa. Například Eiffelovou věží, zámkem Mosna, římským kolosem nebo krakovskými sukienicemi. Areál je pečlivě udržovaný a zasazený do rozkvetlých zahrad, které se během roku mění podle sezóny. Kromě modelů tu najdete i dětská hřiště, odpočinkové zóny a interaktivní prvky, díky čemuž je Mini Euroland ideální volbou pro rodiny s dětmi. Jedním z největších překvapení parku je i malá minizoo se skutečnými surikatami, které si okamžitě získají pozornost malých i velkých návštěvníků. Vstupné je velmi příznivé. Dospělí platí 40 zlotých, děti do 15 let 30 zlotých, nejmenší do 1 metru mají vstup zdarma. Parkování je možné přímo u areálu za 5 zlotých. Mini Euroland nabízí spojení zábavy, odpočinku a poznání, a pokud hledáte klidný výletní cíl, kde si oddechnete vy i vaše děti, určitě sem zajeďte. Vítejte na nejkrásnějším slezském zámku na Xiongži. Tohle, co právě vidíte, je maketa původní středověké pevnosti, jak vypadala ve 13. století. Tehdy šlo o obranný hrad na skalnatém ostrohu, obklopený hlubokými lesy a řekou Peucnicí. Postupem staletí se z pevnosti stal elegantní aristokratický zámek, který se rozrostl do dnešní velikosti. Dnes je Xiong třetím největším zámkem v Polsku. Po generace byl sídlem rodu Hochbergů, jedné z nejvlivnějších a nejbohatších šlechtických rodin ve střední Evropě. Zámek zažil slavná období, dramatické zvraty i temné kapitoly dějin. A teď se společně podíváme,
co všechno książ skrývá. Například tahle historická fotografie zachycuje výjimečný okamžik z období první světové války. Vidíme na ní německého císaře Viléma II., bulharského careviče Borise a Karla Ferdinanda I. A samozřejmě majitele zámku prince Hanse Heinricha XV. Právě císař Vilém II. Je sám o sobě mimořádně zajímavou postavou. V roce 1918 totiž abdikoval na zámku Amerongen, který jsme navštívili před pár týdny. Z Książe, jednoho z největších a nejhonosnějších zámků Slezska, tak vedly cesty až k historickému zlomu evropských dějin. Na tejto historickej fotografii vidíme krásnu Daisy von Ples, ako sedí v zasneženej krajine so svojimi deťmi, zahalená do oslnivého kožucha z bielej hranostajovej kožušiny. Tento obrázok rozoslala svojim aristokratickým priateľkám ako vianočné prianie. Odpoveď však neprichádzala. Až neskôr sa dozvedela, že sa urazili. Vtedajšia etiketa totiž hovorila, že takýto kožuch smeli nosiť len ženy kráľovskej krvi. Daisy, hoci bola pôvabná a obľúbená, medzi ne nepatrila. Fotografia, ktorá mala potešiť, tak vyvolala spoločenský rozruch. Zlatá sála, ktorú dnes vidíte, slúžila ako honosná jedáleň kniežacej rodiny. Medzi najvýraznejšie prvky patrí pravý mramorový krb a sochy zo 14. storočia, ktoré predstavujú 4-ročné obdobia. V miestnosti dominuje zlatá výzdoba a elegantný nábytok v štýle 19. storočia, ktoré spolu vytvárajú atmosféru luxusu a reprezentácie. Steny Grodzieckej sály zdobia maliby zámku Grodziec, jedného z niekdajších majetkov rodu Hochbergovcov, vzdialeného asi 80 kilometrov severozápadne od Kšažu. V místnosti her najdeme fascinující obraz dámy s maskou. Ať už jde o herečku z dvorního představení nebo aristokratku na maškarním plese, je oblečená do uherského slavnostního oděvu bohatě zdobeného zlatou krajkou, který byl v 18. století velmi módní. Ještě než se dostaneme do Maximiliánova sálu, dominanty zámku, řekneme si něco o temnější kapitole jeho historie ze 40. let 20. století. Za nacistické okupace zde vznikl rozsáhlý systém podzemních tunelů. Ty byly součástí tajného projektu Riese a měly sloužit jako vojenské velitelství nebo úkryt pro Adolfa Hitlera. Dodnes nejsou zcela probádané
a obestírá je řada spekulací a záhad. V Maximiliánově sále kdysi visely monumentální obrazy od Felixe Antona Schefflera. Severní stěna zobrazovala Jupitera a Junonu na trůnu obklopené 4 ročními obdobími, které zároveň symbolizovaly 4 etapy lidského života. Dětství, mládí, dospělost a stáří. Jižní obraz zobrazoval Jupitera svrženého svým otcem Saturnem a alegorie 4 věků světa. Zlatého, stříbrného, bronzového a železného. Obrazy byly po druhé světové válce ztraceny či zničeny, ale jejich kopie se dnes pracně obnovují. Nad krby byly také reliéfy znázorňující například bohyni Ceres nebo únos Proserpiny Plutem na voze taženém Kerberem. Tyto výjevy měly dodat sále symboliku, která oslavovala cykly přírody a lidského života. Zámocké záhrady v Xionži patria k najmalebnejším častiam celého areálu. Ich súčasnú podobu formovali najmä Lichtensteinovci, ktorí tu v 19. storočí vytvorili terasovité záhrady s romantickými výhľadmi na okolité údolie. Nájdete tu okrasné kvety, sochy, fontány aj tiché zákutia, ktoré kedysi slúžili na oddych kniežacej rodiny. Najkrajšie sú na jar a v lete, keď všetko kvitne a zámok sa odráža v zeleni ako z rozprávky.